Hezký dobrý večer, vážené posluchačky a posluchači, zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio na svobodném vysílači v cyklu pořadu Hovory u Kláposnice, který si můžete naladit vždy každé pondělí, středu a pátek od 19 hodin. Irán je tradičním podporovatelem teroristického hnutí Hezbollah v Libanonu a s ním svázané Palestiny. V syrské válce Irán stojí na straně prezidenta Asada a ve válce v Jemenu podporuje stranu svrženého prezidenta Saleha. V důsledku toho je Irán přirozeným protivníkem Saúdské Arábie, Izraele a Spojených států amerických na straně jedné a zase spojencem Sýrie, Turecka a Ruské federace na straně druhé. Při takovémto rozložení sil není obtížné si spočítat, že by revoluce v Iránu znamenala totální kolaps, novou válku na celém Blízkém východě. Bojovníci Islámského státu a jiné ozbrojené skupiny na Blízkém východě by v takovémto případě obdrželi novou vlnu masivní podpory ze strany Saúdské Arábie a Spojených států amerických. Válka v Sýrii by se znovu naplno rozhořela a Ruská federace by byla nucena znovu a v mnohem větší míře zapojit své ozbrojené síly. Pro Evropu by tento vývoj znamenal novou vlnu běženců a nové teroristické útoky. Nejen o nepokojích a situaci v Iránu si dnes budeme povídat s poslancem hnutí SPD Svoboda a přímá demokracie Jiřím Kobzou, který kromě Iránu působil i v mnoha dalších četných arabských zemích. Pane poslanče, vítejte u nás. Dobrý večer vám i posluchačům. Já jenom připomenu, že Jiří Kobza je také místopředsedou zahraničního výboru a členem výboru pro evropské záležitosti. To zmiňuji, protože se dostaneme za chvíli k výdajům ve státním rozpočtě v rámci zahraniční rozvojové spolupráce, kdy SPD chtěla část peněz přesunout na výdaje třeba k osobám se zdravotním postižením. Nicméně téměř celá sněmovna od komunistů po TOP 09 prostě všichni tento návrh pro naše invalidy smetli ze stolu. Ale nejprve aktuální téma prezidentské volby. Neobáváte se toho, že po sečtení nebo přičtení možná všech hlasů poražených kandidátů ke stávajícím hlasům Jiřího Drahoše, který měl 26%, prezident Zeman měl téměř 40%, tak po sečtení všech hlasů nebo po přičtení všech hlasů dojde k významnému ohrožení vítězství prezidenta Zemana za 2 týdny zhruba, nebo jak byste to viděl vy, jak byste to předjímal vy? Tak já vidím celou kampaň vlastně tak, jako bylo dřív před sněmovními volbami kampaň vedená ve stylu antibabiš, tak nyní se mainstream, především hlavní média, snaží vést tu kampaň prezidentskou ve smyslu antizeman. A fakt je ten, že na jednu stranu lidé, kteří volili alternativní kandidáty, tak si nemyslím, že všichni je volili v duchu toho, kdokoliv je lepší než stávající prezident, ale že prostě chtěli zvolit svého kandidáta. To znamená, že není úplně jisté, že jejich hlasy půjdou stávajícímu prezidentovi nebo naopak půjdou proti stávajícímu prezidentovi, protože je docela možné, že třeba už nepůjdou volit vůbec, anebo potom, když nevyšel jejich kandidát, že budou zvažovat, jestli je lepší stávající prezident jako zkušený politik, který je naprosto konzistentní a každý ví, jak se bude chovat a co bude dělat, než nově nastupující člověk, který v politice nemá žádné zkušenosti a naopak je okolo něj řada otazníků. Takže si myslím, že tato matematika, že asi nebude úplně ta pravá, která by odpovídala situaci. A myslíte tedy, že prezident Jiří Drahoš nebo potenciální kandidát na prezidentský post Jiří Drahoš je tím správným i pro tu druhou stranu, kdy jsme měli možnost zaznamenat jeho výroky minulý rok, že s příjmem několika tisíc migrantů nemá problém, nebo že by lidem upřel právo volit potenciální nebo možná vystoupení z Evropské unie, což jsou naprosto dva brutálně antidemokratické výroky, takže by měli lidé opravdu zvážit jeho volbu i ti, kteří byli třeba i nerozhodnutí? Tak já si myslím, že všichni, kteří by měli jít k volbám nebo kteří chtějí jít k volbám, by se měli seznámit s názory, které pan Drahoš prezentuje. Protože jeho výroky o tom, jak cítí respekt k islámu a nemá s ním problém, včetně toho, že prosazuje Evropskou unii, prosazuje euro, plus názory, o kterých jste se zmínil vy, tak jednak samozřejmě jsou v přímém rozporu s programem SPD a s naším vlasteneckým cítěním toho, co by tady tak asi mělo být, ale také si myslím, že bychom měli se dobře podívat na lidi, kterými se pan Drahoš obklopil,
jako Páter Halík a Petr Kolář a podobně, a zjistíme, že se jedná o lidi, kteří jsou velmi, když to řeknu velmi diplomaticky, tak velmi rigidní ve svých názorech, které jsou zase v přímém rozporu podle mě se zájmy České republiky, protože hlásí zájmy někoho úplně jiného, ať už je to před nebo za oceánem. Takže já si myslím, že těmito názory se pan Drahoš dost výrazně odlišuje i od některých svých protikandidátů, kteří neuspěli ve volbách. Takže zase si myslím, že tyto názory možná budou rozhodující pro to, koho budou volit voliči těchto kandidátů. A dál také musíme chápat jednu věc, že pan Drahoš, je to můj osobní dojem, ale v podstatě spíš mám takovej pocit, že funguje jako taková zajímavá postava, financovaná Bůh ví odkud, Bůh ví kým, a otázka je samozřejmě, co za to musel slíbit, jakým způsobem bude fungovat, ale rozhodně pana Drahoše nepodezírám z toho, že by to byl vlastenec a že by měl v první řadě na srdci zájmy České republiky a českého národa, to rozhodně ne. Takže se shodneme spíše, že se jedná o kandidáta Berlína, o kandidáta Bruselu, kandidáta Washingtonu, nikoli tedy České republiky, možná Prahy, protože v Praze jako jediné byl zvolen Jiří Drahoš, celé České republiky, jinak ostatní, celá Česká republika, všechny kraje zvolili prezidenta Miloše Zemana, což už samo o sobě o něčem vypovídá. Bezesporu. Za chvíli se k tomu vrátíme v rámci rozpočtových kapitol, ale na sjezdu SPD vás prezident Miloš Zeman v jeho vystoupení právě na vašem sjezdu nabádal k přehodnocení pohledu na zahraniční mise, zahraniční operace naší armády, přičemž SPD se dlouhodobě staví kriticky proti misím naší armády v zahraničí. Prezident Zeman tvrdí, že aby islámský terorismus nedošel k nám, nedospěl k nám na území České republiky, musíme proti němu bojovat v zahraničí. Jak se k tomu stavíte vy konkrétně, pane poslanče, a jak samotná SPD? Hovoříte jednotným hlasem, nebo se u vás najdou někteří členové v SPD, kteří se rozcházejí v pohledu na působení českých vojáků v zahraničí? Tak já děkuji za tuto otázku, že můžu vysvětlit naší pozici tady k tomu. Jestli dovolíte trošku obšírněji, doufám, že na to máme dost času. Kde máme? V první řadě chci říct, že naše současná situace v Evropě je jasná v tom smyslu, že naše armáda není schopná plnit svůj primární úkol, a to je obrana území a obyvatel České republiky. My považujeme toto za primární úkol armády, nikoli v zahraniční mise. Za druhé, zahraniční mise jsou jediným zdrojem bojových zkušeností pro naše vojáky. A jako takové jsou nezastupitelné, protože tyto zkušenosti samozřejmě se nedají nacvičit. Nicméně, my považujeme účast našich vojáků v zahraničních misích za velmi předimenzovanou. A rozhodně nesouhlasíme s jejich účastí v misích, které nemají mandát Rady bezpečnosti OSN. Jsem to říkal dokonce i v České televizi, k velkému překvapení pana Borka, který se mě ptal, proč musíme čekat na souhlas Číny a Francie s tím, jestli máme vyslat svoje vojáky nebo ne. Ale tady se jedná o to, že mandát Rady bezpečnosti OSN je mandát nadnárodní organizace, která má plně uznávanou autoritu po celém světě. A tyto jednotky plní většinou úlohu mírotvorců, oddělujou nepřátelené strany, pomáhají civilistům vyhnout se násilí. Tady samozřejmě existuje několik velmi smutných výjimek, například Rwanda a podobně. Ale přesto všechno jsou to do určité míry legitimní mise. Já nepovažuji za legitimní misi takovou, kde tento mandát chybí, které jsou podnikány v rámci uvozovkách operací NATO, ale mimo území členských států NATO. Takže z toho pohledu jsem, bych tak řekl, pro udržení našich misí v rámci Rady bezpečnosti OSN. Jsem pro skončení našich misí v rámci NATO mimo území členských států NATO. A jsem pro budování české vševojskové armády, aby byla schopná dostát svému primárnímu a základnímu úkolu, protože tom je nezastupitelná. Jo, to znamená, zase opakuji, obrana území a obyvatel České republiky. A to jak před vnějším, tak vnitřním ohrožením, tak například při nějakých živelných pohromách a podobně. To znamená, že vy rozlišujete dvě linie působení české armády v zahraničí, a to je v podstatě území NATO a mimo území NATO, tedy jste proti, a na území NATO jste pro.
o působení našich vojsk v zahraničí. To znamená, v Afghánistánu třeba jste proti, v Iráku rovněž, Libie a tak dále, ale třeba naopak předsunutá vojska v Pobaltí, což je území NATO, také neskýtá příliš, řekněme, růžové vyhlídky na nějaký demokratický proces v rámci NATO. Taky s tím nesouhlasíte, i když je to na území NATO. Mluvit o demokracii v rámci vojenského paktu mně přijde trošku protichůdné, protože v armádě demokracie nemůže být. To doufám, se mnou budete souhlasit. A co se týče těchto línií, tak samozřejmě NATO, aspoň pokud má člověk věřit zakládací smlouvě, tak je především obranná smlouva nebo obranný spolek. Takže by se měl soustředit na obranu. A obrana se většinou provádí tenkrát, když na vás někdo útočí, a když na vás někdo útočí, tak to jste na svém území. Takže pokud na vás útočí někdo na cizím území, pak je otázka, kdo je tam vetřelec a kdo je tam domácí. Zrovna tak například v Sýrii dochází k takovému zajímavému javu, že legitimní zvolená vláda Bašara Asada mladšího tam pozvala jednu jedinou zahraniční mocnost, aby se zúčastnila válečného konfliktu, a to je Rusko. Mm-hmm. Že v podstatě všichni ostatní jsou tam o své vůli, a pak samozřejmě můžeme diskutovat, kde je demokracie, kde je síla, kde je, abych tak řekl, souhlas domácích s tím, že tam můžou cizí mocnosti, cizí vojáci provádět válečné operace. Takže ono tady je zapotřebí spíš velmi pečlivě odlišovat fakta od propagandy, protože samozřejmě to, čím nás krmí především česká televize, tak je kolikrát od reality velmi vzdáleno. Přejdeme k rozpočtu České republiky a k jednotlivým kapitolám. SPD chtěla snížit výdaje na zahraniční rozvojovou spolupráci a ty přesunout z části na náš integrovaný záchranný systém a na posílení části dávky osobám se zdravotním postižením. Nech si povíme, jak vaše úsilí dopadlo. Zkuste nám vysvětlit, jaké projekty se podporují v rámci zahraniční rozvojové spolupráce. Protože tady čteme položky jako transformační spolupráce. Nikdo neví, co to přesně je. Příspěvky mezinárodním organizacím. Nikdo neví, jakým organizacím. Peněžní dary vybraným institucím. Jakým institucím? Kdo ty peněžní dary vybíral? Ale... A jaké peněžní dary to jsou? A na tohle všechno je vyčleněno 696 milionů korun. To znamená téměř 700 milionů korun. 3/4 miliardy. Tak co ta zahraniční rozvojová spolupráce vlastně znamená? Takhle, nemáte úplně přesné informace, protože v rozpočtu transformační spolupráce, humanitární pomoc a další položky mají svoje vlastní položky a na tom bylo dalších nějakých 300 milionů. A na zahraniční rozvojovou pomoc bylo právě věnováno těch necelých 700 milionů, což když si najdete na internetu Českou rozvojovou agenturu a rozkliknete projekty, kterých se účastní, tak zjistíte, že například jsou to projekty na podporu výroby tradičních sýrů v Bosně a Hercegovině, nebo je to podpora rozvoje kynologie v Gruzii. A to, co mě úplně dostalo, byla protidrogová propaganda v Afghánistánu. Tak to, a já sám jsem se pohyboval v několika rozvojových projektech, takže mám o tom, abych to řekl, velmi, velmi detailní informace zevnitř. No a samozřejmě, když jsem toto viděl, tak měli jsme, prosím vás, pěkně jenom týden, jako nově nastupující poslanci, to jsme dostali podklady k rozpočtu, aby jsme se na to nějakým způsobem podívali a vyjádřili se tomu. A když jsem to viděl, a vedle toho jsem viděl rezervu na nepředvídané události, což je právě ten integrovaný záchranný systém, na který bylo věnováno pouhých 50 milionů, tak jsem říkal, tak a dost, to není možný, tohle z toho nebudeme, jako na úkor našich hasičů nebudeme podporovat bosenské síraře, to přece nejde. No a tak jsem navrhl, aby tato položka byla zvýšena o 100 milionů na úkor zahraniční rozvojové pomoci a potom samozřejmě položka na pomůcky pro občany se zdravotním postižením. Mně přišlo taky, že jako jsou značně podhodnocené, tak jsem navrhnul dalších 100 milionů z té rozvojové pomoci převést na tuto kapitolu. Takže přes to všechno, přes tyto návrhy by v České rozvojové agentuře zůstalo přes 500 miliardy, což mě přijde stejně až až. A naši hasiči a záchranáři mohli mít lepší vybavení, protože když vezmete 50 milionů, který je na to počítaný, a určitě jste viděli v televizi srdcerivoucí reportáže v České televizi o tom, jak zachraňovali týden jezevčíka z nějaký díry, tak ta záchrana stála nějakých 350 tisíc a já teda se musím
přiznat, že jsem dost skeptický, že by jezevčík po záchraně rozbil prasátko a zaplatil to. Takže jsem si říkal, jako tyhle lidi si opravdu zaslouží, aby měli podporu ze státu, zrovna tak jako invalidi. A mému obrovskému překvapení, samozřejmě Piráti se do mě pustili jako psi, proč do toho jdu a že vytváříme takovou sexy nabídku, aby jsme poškodili Českou rozvojovou agenturu a podobně. A pak dokonce se do mě pustil jeden člověk z ANO, jeden poslanec za ANO, s tím, že vlastně Česká rozvojová agentura zabezpečuje, že potom tam v té zemi máme dobré jméno a otevírá to obchodní příležitosti. No tak já jako bývalý ekonomický diplomat skutečně už jsem neměl slov, jak se s nima dohadovat, protože rozvojová pomoc je určená do zemí, které jsou tak chudé, že v podstatě si od nás stejně nic nekoupí, protože na to nemají. Jo? A přišlo mi to všechno strašlivě, strašlivě pokrytecké. A všichni ti, kteří měli tolik sociálně krásných nápadů ve svých programech a předvolebních vystoupeních, tak nám tento, a když si uvědomíte, že se jedná o rozpočet zhruba 1,3 bilionu korun, tak tam 200 milionů korun je v podstatě zanedbatelná částka. A přesto všechno prostě celá sněmovna nám to smetla ze stolu jako jeden muž, s výjimkou jedné paní za topu, kterou podezírám, že sáhla vedle. Jo. Takže když se podíváte na hlasování, tak opravdu to vypovídá naprosto tragicky o tom, jakým způsobem poslanci jak tradičních stran, tak Pirátů přistupují právě k invalidům a i k těm lidem, na kterých může viset i jejich život, když se někde rozbijou auta. Takže my teď budeme podporovat livaňské síly v Bosně a Hercegovině nebo kinologii v Gruzii, místo toho, abychom zvýšili podpory našim invalidům o 100 milionů korun. Ano. Mimochodem, co se týče těch drog v Afghánistánu, tak tady v Afghánistánu vzrostla výroba heroinu o 300% v posledních letech a zisky z tohoto obchodu s drogami mají například třeba i některé americké banky, například Citigroup, Citibank, která také financuje ekonomické aktivity Andreje Babiše mimochodem, a například Wells Fargo a HCBS, kterým za to byly uloženy dokonce pokuty. Takže ten biznis s drogami tam kvete vyloženě na té oficiální úrovni. Tak fakt je ten, že v době, když jsem ještě působil jako diplomat v Iránu, to bylo někdy kolem roku 2003, tak se mi dostala do rukou zpráva OSN o drogách v Afghánistánu, která uváděla, že výroba drog v té době, to bylo vlastně rok a půl po americkém útoku na Talibán, takže 2003 zhruba, že výroba drog stoupla trojnásobně. Ale současně jsem měl k dispozici zprávu iránské policie, která vykazovala, že množství drog zachycených na iránsko-afgánských hranicích kleslo na polovinu. Takže člověk v tom se nevyhnul otázce, kde je ten rozdíl, kam šel. Jo. No a pak samozřejmě to, co jste říkal, na to tak nějak logicky navazuje. Člověk si to tak nějak poskládá dohromady v těch souvislostech. Takže jsme si prozradili, kdo tento návrh podpořil. Byly to tedy všechny poslanecké kluby zleva doprava. Kolik dnes vynakládáme... Až do ultraleva, do pirátského ultraleva. Kolik dnes vynakládáme na rezervu mimořádných výdajů? Je to tedy 60 milionů, vy jste chtěli 160 milionů a výdaje na dávky našim invalidům jste chtěli navýšit ze 2,9 miliard na 3 miliardy. Na 3 miliardy, ano, naprosto správně. Máte přesné informace. Tady vidíme skutečnou praxi politické reprezentace, která se v předvolebních debatách tloukla do prsou, jak bude podporovat naše invalidy, a potom komplet zleva doprava, z ultraleva podpořili levaňské síly v Bosně nebo gruzínskou kinologii. Místo našich lidí je vidět skutečně, co tvoří hlavní prioritu zájmu dnešní politické reprezentace. Další věc, v rozpočtu vojáci v zahraničí... Já si mohu doplnit, tak když jsem viděl ten výsledek hlasování, tak jsem si řekl, ano, my jsme opravdu extremisti, když tohle vidím, protože my jsme jediní, kteří mají odlišný názor, než má ten mainstream. To znamená, my jsme skutečně extrémní hodnota tady tam. Že se staráme o svoje vlastní lidi, že říkáme takové to zlaté pravidlo všech záchranářů, že když chcete někomu pomáhat, tak se v první řadě musíte postarat sami o sebe. Až je postaráno o vás, pak teprve
můžete pomáhat, protože jinak, když to neuděláte, tak dřív či později sám zatížíte ten pomocný systém. Jo. Jsme extrémisti. Bohužel ty tendence jsou evidentně odstředivé. Pomáhat vlastním invalidům a vlastním hasičům je prostě extrémní. Posloucháte Svobodný vysílač Studia Tapin Radio, zdraví vás Vítek od mikrofonu. Dnešním hostem je Jiří Kobza, poslanec za hnutí SPD, Svoboda a přímá demokracie, který působil v celé řadě arabských zemích jako chargé d'affaires i na dalších pracovních pozicích, například jako ekonomický diplomat, jak jste měli možnost slyšet. Po písničce budeme pokračovat dál, podíváme se na zahraniční mise, také na rozpočtové kapitoly a potom už na samotné nepokoje v Íránu. Hezký večer. Posloucháte Svobodný vysílač, dnešním vysíláním nás provází Jiří Kobza, poslanec za hnutí SPD. Svoboda a přímá demokracie, který působil v celé řadě arabských zemích. Další věc, v rozpočtu vojáci v zahraničních operacích, zahraničních misích. Už jsme se tady o tom krátce bavili v souvislosti s prezidentem Zemanem. Tady jste chtěli přesunout 300 milionů korun na zajištění podpory velení armády České republiky. To znamená zvýšit počet aktivních záloh u nás, jejich zabezpečení, výcvik, jednoduše zvýšit obrany schopnost nebo obranu samotného státu, prioritně tedy nejprve nás. Podařilo se to? Nepodařilo, ani tento návrh neprošel, i když měl lehce vyšší podporu než ty moje. Ale já bych to rád vysvětlil, jestli dovolíte. Jde o to, že veškerá armádní činnost je především o zásobování. Nestačí jenom vojáci, ale ty vojáky musíte něčím obléct, nakrmit, odvést, zásobovat. A každá vojenská jednotka na jeden den činnosti spotřebuje, ať už ta činnost je strážní, nebo výcviková, nebo bojová, spotřebuje určité množství materiálu, které je normované. Vojáci to mají spočítaný a ten systém jako je velmi dobrý. A problém je, když se počítá, jak dlouho každá jednotka může fungovat, tak v podstatě může fungovat tak dlouho, jak funguje její zásobování. To znamená to, ten materiál, který potřebujete pro to, aby ta jednotka mohla fungovat, a je úplně jedno, jestli to je družstvo nebo divize, musíte mít někde uskladněný, musíte mít někoho, kdo to vydá, musíte mít někoho, kdo to odveze, kdo to převezme, kdo to dodá a tak dále. A počínaje tkaničkama, přes pyžama, spacáky, ešusy, náboje, kanady. Jo, prostě tohle to všechno musíte mít. A bohužel tady je obrovský deficit, že armáda není na toto připravena. Takže my jsme chtěli právě, aby tyto zásoby, tyto možnosti, včetně ubytovacích kapacit, dopravních kapacit a tak dále, aby byly navýšeny pro naši vlastní armádu, protože my jsme navrhovali, nebo navrhujeme stále zavedení dvouměsíční povinné služby pro chlapce a dobrovolné pro dívky, tak, aby se naučili základní vojenské návyky, aby pochopili vojenské aspekty toho, co se okolo nás děje, aby byli schopni postarat se sami o sebe, uměli přežít v terénu, pochopili, co to je sebekázeň, co to je příslušnost týmu a všechny tyto základní věci, které jsou nutné k přežití. Jenomže k tomu potřebujete ty kapacity. Takže my, když jsme počítali, kolik jsme tak schopni udělat, tak více jak 2 měsíce těch branců v podstatě už se do tohoto nevešlo. Takže proto chceme postupně s rozpočtem, jak byl slíben, že se bude navyšovat postupně vojenský rozpočet, tak ale chceme, aby s navyšováním rozpočtu se navyšovaly současně vojenské kapacity České republiky. No. Takže to byl důvod vlastně tady toho prvního pokusu. Ale jak už jsem říkal, měli jsme na to jenom týden, na to, aby jsme nad tím přemýšleli, na to, aby jsme zjistili, s čím vlastně můžeme pracovat. Bylo to šibeniční, opravdu. Ale myslím, že jsme udělali, co se dalo, na rozdíl od ostatních stran. Naši vojáci jsou součástí přesunutých sil v Pobaltí, jak jsme zmínili v prvním vstupu. Navíc se výhledově uvažuje o vyslání našich vojáků do Libye. Má Libye podle vás vůbec smysl, když vůči nám stejně byla vznesena žaloba Evropské komise za odpor proti migračním kvótám, takže budeme vyčleňovat nebo nalévat, investovat peníze na vojáky do Libye, přičemž s námi Evropská unie bude stejně jednat jako s rohoškou v rámci migračních kvót. Má vůbec Libye smysl za této konstelace? Já se musím přiznat, že nejsem odborník na Libii, ale podle informací, které mám z veřejných zdrojů, tak mě není úplně jasné, s kým tam vlastně jednají. Protože Libie, jak víte, nemá centrální vládu, tam je občanská válka, a to ještě se nemluví o kmenech na jihu vlastně, v těch kabilských horách. Takže tady je otázka, jako s kým jednat, jako která vláda připustí účast cizí armády na svém území bez nějaké hlubší spolupráce. Takže já si myslím, že jako spíš cesta by byla pomoct vytvořit v Libii jednotnou vyváženou vládu tím, že
prostě, když proběhnou volby a vláda bude ustanovena, tak bude možné tuto vládu podporovat, ale bez těch voleb to prostě nepůjde, a to by si ti náčelníci měli uvědomit a měli by si sednout ke stolu a říct, ale tak halt, je tady Libie, budeme vládnout všichni společně a Evropa nás bude podporovat a naší povinností bude, aby jsme chránili naši jižní hranici. Jako to dělal Kadáfi. No. A potom bude možné s nima zahájit opravdu spolupráci, protože tou hranicí, která rozhoduje o tom, kdo půjde a nepůjde z Afriky do Evropy, není pobřeží Libie, to je jižní hranice Libie a jižní hranice Tunisu, jižní hranice Maroka. Libie v tom není sama. Jo? Takže teď je otázka, jakým způsobem zabezpečit pozemní hranici Libie na jihu. A tam zase můžeme pomoci tím, že můžeme libijskou armádu, ale zase je otázka, čí to bude armáda, kdo jí bude velet, aby se neopakovala Sýrie, kdy Obama vybavoval takzvaně umírněné islamisty, kteří po výcviku a po vybavení s veškerým vybavením a s výcvikem přešli na stranu těch radikálních islamistů. Jo? Takže potom bojovali vlastně proti svým vlastním metodikám, svým vlastním technologiím. Konec konců pamatuju si dobře, viděl jsem několik fotografií, jak bojovníci Islámského státu v perfektních nových uniformách, v amerických neprůstřelných vestách s M16kama, s veškerým vybavením, prostě jak když ho zrovna dostali ze skladu, vyprávěli do médií, jaké mají cíle a jak budují prostě konečně ten zaslíbený chalifát. Takže existuje tady jedno velké riziko, že vojenská pomoc nebo jakákoliv pomoc vlastně do této oblasti může naopak posílit místní náčelníky a posílit hloubku konfliktu, která tam je, protože vlastně tím pádem, když dostanou zbraně, dostanou pomoc, tak zase ušetří a můžou si najímat na to víc vojáků, můžou prostě posilovat. Takže tady si myslím, že to je otázka, která je velmi, velmi složitá a Evropa trpce platí za to, že pomáhali svrhnout Kadáfího a nechat zavraždit. To znamená, že za současné mocenské konfigurace jsou to podle vás tedy vyhozené peníze, když si uvědomíme, že třeba podporují, řekněme, centrální vládu v Tripolisu. Tady by pomohli třeba vytvořit určitou vojenskou převahu nad jinými vládami, například na východě, generála, jehož jméno si teď nespomenu, a těch jižních kmenů, o kterých se zmínil. Takže by v podstatě jedna vláda měla převahu, centrální tripoliská vláda měla například převahu nad ostatními a ten konflikt by se tam v podstatě prohloubil. Takže za současných podmínek jsou to vyhozené peníze do Libie. Tak já jak znám tak trochu náturu těchto lidí, tak vím, že stejně jako Erdogan, protože už tady precedens existuje, že mají dobrou šanci tu Evropu vydírat tím, že říkají, hele, my tady máme 2 miliony, 3 miliony, 10 milionů Afričanů a když nám budete platit tolik a tolik, tak je nepustíme dál. Protože když to šlo Turkům, proč by to nešlo těm Severoafričanům? Oni jsou stejně dobří obchodníci jako Turci. Dále, program integrace příslušníků romské komunity. Ten jste chtěli snížit o 13 milionů korun a ty rozdělit na program sociální prevence a prevence kriminality a na program protidrogové politiky. Není v podstatě tento program integrace příslušníků romské komunity tak trochu diskriminační vůči běložským dětem, které mají tu smůlu nebo jsou tak hloupé běložské děti, že se prostě integrují zcela zadarmo, takže jim tím pádem nikdo žádné peníze nedá? Tak samozřejmě ta diskriminace, abych to řekl, těch přizpůsobených, protože tady bych nechtěl mluvit o etniku, protože to se není záležitost jenom etnika, ale spíš různých neziskovek, který si z etnické problematiky udělali slušný biznis. Ale nejsem úplně ten kompetentní pravý tady o tom mluvit, protože to není úplně můj šálek kávy. Jo? Tohle je záležitost kolegů, kteří mají na starosti tuhle sociálně právní tématiku. Můj obor je zahraniční politika, takže to se spíš držím. Ale co se týče základního principu, tak základní princip politiky SPD je, aby stát oceňoval lidi, kteří pracují, starají se o své děti a po státu chtějí minimum. A aby naopak ty, kteří se snaží na státu parazitovat, nějakým způsobem srovnal zpátky do řady. Takže tady se nejedná o etnikum, jedná se prostě o lidi, kteří si udělali dobré živobytí z toho, že nepracují, nikdy nepracovali, své děti neposílají do školy, protože proč by to měli dělat, když oni tak sami taky nechodili do školy a
myslím si, že prostě to je společensky velmi patologický jev. Takže samozřejmě se to snažíme řešit a víme, že to není možné řešit bezbolestně, ale bohužel to asi jinak nepůjde. Víme, že veškeré programy, které byly podnikány za účelem integrovat romskou menšinu nebo jakékoliv etnikum, které v podstatě vykazovalo stejné symptomatické příznaky v minulých generacích, tak nic z toho nevyšlo, všechno selhalo, takže je skutečně důležité se ptát, jestli ty finanční prostředky opravdu mají ten kýžený efekt, s jakým jsou vynakládány právě do této komunity. Nicméně probrali jsme dvě aktuální témata, jako jsou prezidentské volby a některé výdaje v rozpočtu, třeba na zahraniční rozvojovou spolupráci, zahraniční operace, výdaje na romskou komunitu. Pojďme se podívat na třetí hlavní téma dnešního večera a tím jsou nepokoje v Íránu. V Íránu se rozhořely masové protivládní protesty a demonstrace. Zemřelo několik desítek lidí. Někteří ozbrojení demonstranté se pokusili zmocnit policejních objektů i vojenských základen. Protestů se účastní 10 000 lidí po celém Íránu. Jsou, myslíte, Íránci rozčarováni pouze z jakési hospodářské situace v zemi, nebo jaké jsou ty elementární hlavní příčiny protestů v tak velkém rozměru? Co se děje v Íránu? Víte, tady je zajímavá jedna věc, která zatím v médiích nezazněla. Ty nepokoje nezačaly lidé z toho důvodu, že by chtěli demokracii, svobodu, že by se bouřili proti vládě. Ty nepokoje začaly právě naopak takový ty nejdogmatičtější, nejislámštější, nejpřesvědčenější vlastně lidi, kteří protestovali proti tomu, že stouply ceny vajec a kuřat. A postupně se z toho právě vyvíjel protest i proti systému řízení a proti vládě. Já jsem byl v Iránu, když tam byly takové takzvané to iránské jaro, o kterém se příliš nemluvilo tady, protože to bylo zastíněno libijským jarem a syrským jarem a všemi dalšími. Ale červen 2009? Myslíte to zelená revoluce? Ne, myslím to bylo někdy, kolik to bylo teď, 5-6, tak někdy. Jo, ještě předtím. Vím, že Iránci po těch naprosto hrůzných masakrech, které přinesla revoluce proti Šáhovi, tak se velice bojí revoluce, bojí se občanské války, bojí se krve prolití, které by následovalo. A tady musím říct, že prezident Rouhání se projevil jako velice moudrý politik, zase z pohledu Iránců, protože se mu podařilo tyto nepokoje vyřešit bez toho, že by nasadil islámské gardy a nasadil takové ty islámské dobrovolné sbory basidžů, kteří by ty protesty opravdu utopili v krvi a dopadlo by to výrazně hůř než pokusy v Katalánsku o samostatnost. Takže z toho důvodu Rouhání, který to zvládnul s policejními silami, byť za cenu, říkají, odhadují se stovky až tisíce zatčených, tak přesto všechno pořád ještě nedošlo k tomu krveprolití, které by to mohlo přinést. Ale největší paradox je ten, že tady jsem se setkal s hlasy, které podporovaly ty protestující a vůbec nechápali, že vlastně podporují ty nejdogmatičtější islamisty. A vůbec jako nechápali, že podporují ty, kteří bojují proti snahám Rouháního nějakým způsobem ten režim zmírnit, uvolnit, jo? Protože Rouhání prohlásil, že lidé mají právo protestovat, když se jim něco nelíbí, ale že nesmějí u toho nic ničit. No. A pak je samozřejmě otázka, co byli zač ti ozbrojenci, kteří se snažili přepadnout ty policejní stanice a podobně. Protože tam samozřejmě nemůžeme vyloučit jednu zásadní věc, a to je provokace. Že to mohla být právě provokace pro to, aby se dostali ty ortodoxní útvary pazdaránů, teda těch islámských gardistů, k tomu, aby to mohli vyřešit s tvrdostí a rázností, kterou jsou známí. Takže já si myslím, že v tom Iránu ta situace není zdaleka černobílá. Jo. A fakt je ten, že to, čeho se musíme opravdu upřímně bát, je to, že by došlo k rozkymácení politické situace v Iránu. Protože Irán jako přirozený hegemon v oblasti a jako přirozený spojenec Evropy v boji proti sunnickému terorismu, tak v případě, že by došlo k tomu, že tato protiváha na východní hranici
hranicích vlastně sunnických zemí, když nepočítám Pakistán samozřejmě, který je dál na východ, tak Afganistán, tak v tom případě by to přineslo pro Evropu obrovské riziko. A myslím si, že potom bychom byli opravdu krůček od občanské války, která by mohla zasáhnout i evropské území. Takže já jsem osobně velice rád, že se to prezidentu Rouhánímu podařilo takhle vyřešit. Mnozí, kteří sledujeme vývoj ve světě, si možná vzpomeneme na červen 2009, kdy v Íránu vypukly také masové nepokoje. Tehdy se Íránci sešli k protivládním akcím v rámci takzvané zelené revoluce. Dnes už víme, že ono zelené hnutí tajně podporoval Barack Obama, tedy jakási část architektury, řekněme, systému barevných revolucí. Tehdy vyjadřovali podporu lidé proreformnímu prezidentskému kandidátovi Míru Hosseinovi Masavímu. Můžeme v tom najít nějakou paralelu s dneškem, i když současné protesty nemají žádného vůdce na rozdíl od toho června 2009 a v podstatě ta dnešní revoluce je jakási revolucí na ruby. No, já si myslím, že paralela tady asi není. Samozřejmě, víte, politika orientálních samovládců, ať už jsou schovaní pod jakoukoliv slupkou, ale vždycky ten základní systém vládnutí je islám, který je z toho pohledu asi nejúčinnější, protože je jednoznačný, nesmlouvavý a velice krutý ke svým odpůrcům. Tak já jsem tomu říkal, že to funguje jako trojhonné hospodářství. To znamená, je zde systém uklidnění, provokace, represe. A to se opakuje cyklicky. To znamená, po další fázi klidu stát dojde, nebo vůdce dojde k názoru, že by se mohlo dojít k tomu, že by se proti němu zvedala nějaká opozice, tak zabezpečí určitou provokaci, na základě které potenciální vůdci opozice zvednou hlavy a začnou hlásat svoje teze. A pak přijde represe, když si to představíte jako golfový trávník, kde prostě určité odrůdy trav rostou rychleji než ty ostatní, že jo? Tak ty, kteří zvednou hlavy, přejede ta sekačka, ty hlavy popadají. Jasně. A nastává zase chvíle uklidnění, jo? Do té doby, než přijde další cyklus. A Irán je toho nádhernou ukázkou, že opravdu takhle to funguje. Dnešním hostem je Jiří Kobza, poslanec za hnutí SPD, Svoboda a přímá demokracie, který působil v celé řadě arabských zemích jako chargé d'affaires a nebo i na dalších pracovních pozicích. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek a po písničce pokračujeme dále v naší diskuzi o nepokojích v Íránu. Hezký večer. Dnešním vysíláním nás provází stále Jiří Kobza, poslanec za hnutí SPD, Svoboda a přímá demokracie, který působil v celé řadě arabských zemích. My si povídáme o Íránu, o nepokojích, které tam vypukly na přelomu tohoto roku 2017 a 2018. Myslíte, že nyní nemají tedy ty protesty nějaké jasné politické směřování, nějaké vedení, nepodaří se jim zmobilizovat tedy ty masy a dosáhnout nějakých změn? Nepovede to prostě k destabilizaci Íránu ve směru k tomu černému scénáři, který jsem uvedl na začátku, když byste měl odhadovat mentalitu nebo určitý naturel íránského národa, jak jsme se o tom bavili těsně před písničkou, tak nehrozí tam něco jako vleklá občanská válka v Íránu podle stejného schématu jako třeba v Sýrii? Tak víme, že v tuto chvíli už nepokoje jsou v podstatě potlačeny, že režim to vyřešil policejním zásahem nebo policejními zásahy. Víme, že většina potenciálních vůdců jsou zatčeni, jsou ve vězení. A víme, že ty protesty právě proto, že šly z různých stran politického i společenského spektra, tak tím, že neměli jednotné vůdce, neměli jednotou ideologii, neměli žádné teze, které by se držely, to v podstatě neměli šanci přežít. Protože pokud nemáte spojovací moment, spojovací články, tak samozřejmě jakákoliv politická činnost nemá šanci na úspěch. Takže víme teď, že už co bylo, to bylo, teď se jede dál. Otázkou je pro nás, jako pro lidi, kteří se starají o lidská práva, a víme, že mezi těmi zatčenými bezesporu je spousta lidí, kteří se tam dostali náhodou nebo kteří byli sebráni při masových zatýkáních, tak myslím si, že naší starostí teď by měla být otázka ptát se, nebo úkol by měl ptát se, co s těmi lidmi, dostane se jim spravedlivého soudu, dostane se jim, abych tak řekl, velkorysosti vítězů, dostane se jim pochopení nebo dostane s tím férového zacházení. To si myslím, že teď je asi hlavní.
Irán víme, že je hlavním producentem v rámci organizace zemí vyvážejících ropu, tedy OPECu, ale zároveň se Irán zapojil do konfliktu v Sýrii a v Iráku a do mocenských šarvátek se Saudskou Arábií. A zase vzpomeňme si na středu 7. června 2017, minulý rok, kdy bojovníci Islámského státu zaútočili v Iránu na parlament a mauzoleum ajatoláha Chomejního v Teheránu, čímž v podstatě zasáhli dva nejsilnější symboly islámské revoluce v roce 1979. Íránské revoluční gardy nepřímo označili za viníka a podněcovatele toho útoku Saudskou Arábii. Když se zaměříme na tuto saudskou linku nejprve, potom si to zkusíme rozpracovat ještě na americkou linku, řekněme ruskou linku a syrsko-iráckou linku. Tak když se nejprve zaměříme na Saudskou Arábii, myslíte, že mají Saudové s tichou podporou Spojených států amerických zájem na destabilizaci Íránu? Co by tím sledovali nebo co by tím získali, kdyby to tak bylo? Tak to je příliš mnoho otázek. Já se pokusím odpovídat v pořadí, jak si je budu pamatovat. Tak v první řadě, i když je Irán šítská země, tak jich Sistán, Balúčistán, provincie, jsou sunnické. A tam se projevuje i vliv saudského vahabismu právě prostřednictvím těchto sunnických skupin. A musíme si uvědomit ještě jednu věc, že to trojmezí Afganistán, Pakistán, Irán přetíná kmenová území především Balučistánu a Paštunistánu. A Balučové vlastně ve všech těch třech zemích mají svoje příbuzné, mluví stejným jazykem a přecházejí hranice, protože ta hranice není opevněná. Takže tam je možné, že tudy může působit právě ten americký nebo saudsko-americký vliv. Víme, že tam působila teroristická skupina Jandalah. Ta byla někdy koncem 2008-2009 celkem úspěšně rozprášena, pakliže se znova nepřeskupila a nezačala fungovat. Takže takovýchto bojůvek můžeme předpokládat, že tam funguje dost a že můžou být financovány a vybavovány právě přes Afganistán nebo přes Pakistán. A z druhé strany Saudská Arábie, samozřejmě, která by chtěla hrát roli místního nejenom mocenského hegemona, ale také nositele toho jediného pravého islámu, tak tam samozřejmě Irán těžce překáží, jo, protože Saudové jsou sunité, Irán je šítský, mají různé názory, různé výklady Koránu, výklady hlavně dějin islámu. A musíme pochopit také jednu věc, že Irán je dědic staré Perzie, která sahala na západ až do Libanonu. A od 17. století vlastně se pořád jenom brání a pořád přichází o další a další území. Ale Peršané jako obyvatelé náhorní planiny Pars, vlastně podle které se jmenují, tak vlastně za celých těch zhruba 8 tisíc let dějin, které mají, tak nikdy nikam nešli. Oni se vždycky jenom bránili a vždycky pořád bydleli tam, kde žijí nyní. A Saudská Arábie samozřejmě se snaží využít veškerý svůj vliv, konec konců její vliv v Talibanu je známý a v Al-Kaidě, aby Irán srazila z toho piedestálu místního hegemona a převzala jeho roli. Jenomže samozřejmě v ten moment to pro nás bude velmi, velmi nebezpečné tady v Evropě, protože v momentě, kdy, abych tak řekl, ten wahhabistický expanzionismus a dogmatický islám až po džihad a terorismus přestane mít v zádech místního hegemona a uvolní mu to ruce vlastně proto, aby expandoval dál na severozápad, tak potom samozřejmě budeme mít problém, protože první příkaz je, já bych to řekl, to hijra a džihad, to znamená cestování a snaha. Takže ten tlak na islamizaci Evropy bude stoupat. Jak lidmi, tak financemi, tak ať už to bude schovaný pod různé uprchlíky, migranty, neziskovky, různé agentury a tak dále. Takže můžeme čekat, že v případě, kdyby se toto povedlo, tak bych řekl, že nemáme problém. Takže Irán tehdy za hlavní viníky toho útoku 7. června 2017 v Teheránu považoval Saudy a v pozadí i amerického prezidenta Donalda Trumpa. V podstatě Spojené státy se pokusily destabilizovat Irán na počátku tisíciletí 2001 tajným financováním vojenské opozice v Iránu. Tehdy to byla nadace bratří Rockefellerů, která financovala New Yorkskou nadaci Projekt Irán a v podstatě navazování styků diplomatů, třeba diplomat Mohammad Jahad Zarif, který pracoval na tehdejší iránské misi v New Yorku.
Američané také poskytují logistickou podporu skupině Mujahedin Khalk. Tu v minulosti třeba financoval i Saddam Hussein, aby přímo i nepřímo oslabovala Islámskou republiku jako takovou. Ale proč jsem hovořil o Saudech s tichou podporou Spojených států amerických? Donald Trump totiž během návštěvy v Riádu v Saudské Arábii 20. 21. května 2017 označil Teherán za hlavního sponzora terorismu ve světě. Iránci to tvrzení samozřejmě tvrdě odmítli, razantně odmítli, důrazně odmítli a tvrdili, že hlavním sponzorem terorismu je naopak Saudská Arábie. Tak abychom se v té zpravodajské válce nestratili, tak květen 2017 Trump na návštěvě v Saudské Arábii označuje Irán za největší teroristy. Červen 17, dva útoky v Iránu, v Teheránu. Prosinec 2017, leden 2018 případně vypukají masové nepokoje v Iránu. Lze v tom hledat nějakou přímou souvislost na linii Irán versus Saudská Arábie a Spojené státy americké? Já se domnívám, že tato analýza poměrně je blízká asi realitě, protože fakt je ten, že Iránce zatím nikdo při nějakém teroristickém útoku během posledních 20 let nechytil. A můžeme o tom diskutovat, ale fakt je ten, že je to takové, abych to řekl, skupina saudských Arabů unesla letadla, rozbili v Americe dvojčata, Amerika zaútočila na Afghánistán a na Irán. Jo. Takže mi to přijde, že jako vždycky to šlo jako těsně vedle, víte? A co se týče Iránu, tak fakt je ten, že každý totalitní stát, včetně Iránu, což je totalitní stát, o tom není žádná diskuze, potřebuje vnějšího nepřítele, aby mohl utáhnout vnitřní bezpečnost. A v té oblasti, když se velmi pozorně na to podíváte, tak zjistíte, že stejným způsobem fungují úplně všechny ty státy. A pořád potřebují mít nějakou vnější hrozbu. Dokonce to zkoušeli i na nás, že jo, když jsme měli být ohroženi iránskými raketami s atomovou lahvicí, což bylo velmi, velmi humorné, protože v té době já jsem podnikal v Iránu jako poradce a moji iránští přátelé za mnou chodili a říkali, prosím tě, v těch Čechách, co blbnete, vyhnali jste Rusy a natáhnete si tam Američany, jako vyháníte čerta Belzebubem, jako jasně. Víte vůbec, co děláte, jako s tím radarem a s tou základnou. No a já jsem jim s vážnou tváří říkal, no ale to my musíme, protože jste teroristi a ohrožujete nás raketama s atomovou lavicí. A oni tak jako kroutili hlavou a říkali, prosím tě, ale proč bychom plejtvali raketama, kterých máme málo, s atomovými hlavicema, který nemáme, na naprosto bezvýznamnou zemi někde na druhém konci světa, která nemá ani tolik obyvatel jako naše hlavní město. A takže to je tak asi na vysvětlení toho přístupu Iránců k terorismu, protože oni terorismem nemají co získat, ale jde jim o to, aby prostě ten stát mohl fungovat a Irán je jeden z nejbohatších států, co se týče nerostných surovin a co se týče i lidí, kteří tam pracují, protože oni opravdu jako nemusí jít nikam ven, oni mají všechno doma. Počínaje naftou, plynem, uhlím, zlatem, nerostnýma surovinama, ostatníma kovama a tak dále. Prostě ta země je neskutečně bohatá. Jo, takže co by mohli získat nějakým terorismem, expanzí? A fakt je ten, že na rozdíl od nich, Saudská Arábie má jenom tu naftu. A připomíná mi to vlastně, když Mohamed v 7. století zaútočil na Perzii, kdy na jednu stranu útočili chudí Arabové, kteří neměli co ztratit a útočili na bohatou a prohnilou Perzii, která naopak neměla co získat, ale měla jenom co ztratit. Jo. Takže ten terorismus taky asi musíme brát z toho pohledu cui bono, to znamená, co se s tím dá získat a co se s tím dá ztratit. A v momentě, kdy terorismem získáváte vlastně akorát to, že celý neislámský svět začíná pociťovat ohrožení ze strany muslimů a tím pádem i ty muslimy, kteří se neúčastní terorismu, začíná tlačit tomu, aby se připojili k těm radikálům, protože je tak nějak odmítá, což je asi účel toho terorismu, tak myslím si, že Irán na tom nemá co získat. Iránci obchodují, Iránci vědí, že jsou daleko, daleko silnější po ekonomické stránce a v podstatě i ta válka je jenom další způsob obchodování, když se to veme do důsledků.
V podstatě bychom mohli doplnit, že v Česku existuje a vykonává svou činnost Česko-íránská obchodní komora, ale obchodují i Saudové, protože u nás je i Česko-saudská obchodní komora. Takže to jsou dvě komory, které u nás působí, samozřejmě Česko-arabská obchodní komora, smíšená obchodní průmyslová komora, mezinárodní komora, to ty arabské jsou celkem tři a tak dále. To znamená, že těch komor je poměrně četné množství v rámci obchodu s Íránem, ale my obchodujeme i se saudskými Araby, v podstatě ze Saudy. Ale my jsme vždycky obchodovali v této oblasti. První obchody s Iránem byly udělány někdy v roce 1923, když tam Škodovka vyvezla železniční mosty, po kterých dosud jezdí vlaky v Iránu, mimochodem. A od té doby vlastně byla udělána smlouva o obchodu a další následné smlouvy, které na to navazovaly. Ale naše vztahy, jako vztahy Československa do těchto oblastí, byly vždycky na bázi, abych to řekl, vzájemné výhodnosti. Byl projekt, my jsme nabídli, vyhráli jsme, udělali jsme ho, dostali jsme zaplaceno a tím to skončilo. My jsme nikdy neměli žádné, abych to řekl, politické ambice měnit režim nebo říkat jim, jak mají žít nebo nemají žít. A vždycky to bylo na bázi vzájemného respektu, takže my jako Čechoslováci jsme tam nikdy neměli nějaké problémy a taky jsme je nezpůsobovali a taky jsme jako respektovali prostředí. Připomíná mi to, když se mě jeden redaktor kdysi dávno ptal, jak jsem se svými názory protiislámskými mohl žít v islámu tak dlouho. No, já jsem to stavil 14 let, co? Já jsem říkal, no a proč bych nemohl? Já jsem tam byl host, choval jsem se jako host, respektoval jsem prostředí hostitele a netrval jsem na tom, že v každé hospodě musí mít vepřové a pivo. Netrval jsem na tom, aby mi postavili na hlavním náměstí vánoční strom. Moje žena chodila v hidžábu, aby tam jako splynula s ostatními. A tak jako, proč bych tam nemohl žít? Já jsem prostě to chápal, že takový je prostředí. Ale v momentě, kdy přijde někdo sem a řekne tak, a teď to bude podle mě, tak to není host, to je nájezdník. A proto se sluší se k němu chovat jako k nájezdníkovi. Přesně Tady tak. jako v momentě, kdy tolerance a bych tak řekl, velkorysost Evropanů je chápána jako jejich slabost, Ano. tak to je dostatečně varující. Podívali jsme se na Saudskou Arábii, na Spojené státy americké, k tomu se ještě zlehka dostaneme, ale podíváme se na Ruskou federaci, protože Rusko je spojencem Íránu v konfliktu v Sýrii. 4. ledna 2018 ruský náměstek ministra zahraničí Sergej Rjatkov varoval Spojené státy před vměšováním se do záležitostí Íránu. Když to promítneme na určité, řekněme, projekční ploše intervencí Ruska v Sýrii, myslíte, že by Bašár Asad dokázal přežít bez Íránu, bez podpory Írány, bez spojenectví Moskva, Teherán, Damašek? Takhle, Bašár Asad určitě nemá dostatek síly na to, aby bojoval proti Spojeným státům. To si řekněme rovnou. A fakt je ten, že pořád Bašár Asad je jediná legitimní vláda, která v Sýrii je, protože on byl jediný, který byl zvolen přímou volbou. I když opozice tím, že se nezúčastnila, tak tuto volbu zpochybňuje, ale bohužel v našich nezávislých a pravdomluvných médiích už se nedozvíte, kolik hlasů ta opozice vlastně měla, kolik jich bylo, jo? A do jaké míry by byli schopni ovlivnit tuto volbu. Takže pořád ještě tady je ta záležitost, že Bašár Asad je skutečně legitimní prezident syrský. A co se týče pozice Rusů, tak samozřejmě Rusové mají v Tartusu základnu, která je pro ně velmi důležitá a nemají důvod ji opouštět, nebo naopak jako pouštět někomu dalšímu. Takže ji chtějí bránit, musí bránit také svoje zájmy. A fakt je ten, že v momentě, kdy jsou přizváni do té války, aby Sýrii jako svému spojenci pomohli a jsou přizváni legitimní vládou, tak Rusové jsou pořád ještě, a to také nezaznívá nějak, asi si to nikdo nevšimnul z našich Ano. médií, že Rusové jsou jediná cizí legitimní armáda na syrském území, která tam provádí válečné operace. A také je zajímavé, že po dvou letech amerických zásahů v Sýrii se nic nedělo. A v momentě, kdy tam přišli Rusové a začali se trefovat, tak najednou došlo k prudkému zvratu války, což je také zajímavé, že to nikdo nekomentoval, proč tomu bylo tak. Žádný z těch samozvaných expertů a analytiků a já bych řekl, různých znalců, kteří se dostanou do veřejnoprávních médií, tak tomu nikdo nic neřekl. To zvláštní.
Tak, rozebrali jsme si jednu linku směrem do Saudské Arábie, Spojených států amerických, druhou linku Rusko. Pojďme se podívat na třetí, syrsko-iránskou linku. Hlavní protagonista Islámského státu, Abu Muhammad Adnani, v magazínu Islámského státu s názvem Rumia, tedy Řím, zveřejnil apel na džihadisty, aby přenesli chalífát, kam jen to půjde. On totiž prohlásil, ten Abu Muhammad Adnani, že střet civilizací v pojetí džihadistů neskončil ani po porážce Islámského státu a součástí plánu je taktika zvaná arabsky Inhiyaf ila Sahra, čili takzvaný útěk do pouště. Čili si dobytím Mosulu, dobytím Raky ani Sirty moc nepomůžeme a ten boj ani zdaleka nekončí. Není třeba hlavním účelem Islámského státu zvýšit v Iránu popularitu těch elitních revolučních gard, o kterých jste mluvil, protože Iránci je budou považovat za jediné ochránce v podstatě před tím terorem a tím dojde k nějakému vykořenění toho volebního systému v Iránu a obnovení islámských prvků, jakýsi návrat k ortodoxně teokraticky pojímanému islámu. Nemá Islámský stát zájem na nepokojích v Iránu v podstatě přes to etnikum 2 milionů balúčů, jak jste o nich hovořil? Tak zájem určitě bude mít, otázka, jestli má na to sílu. Protože on skomírá, v podstatě chce nabrat nové síly, že? A možnosti, samozřejmě. A tak bych to řekl, konstrukce, kterou jste předvíli nadnesl, musím se přiznat, že mě zas až tak úplně pravděpodobná nepřipadá, protože mě přijde příliš složitá na způsob uvažování v té oblasti. Nicméně fakt je ten, že zase, jak jsem říkal, Sýrie byla součástí staré Perzie a ten šíitský vliv je tam poměrně velký a je neodiskutovatelný, protože v Damašku je pohřbená prorokova žena Zejnab, je tam pohřben doktor Šariatý z revoluce syránské, takže tam ten vliv Iránu samozřejmě je, ale je to vliv takový, že prostě pořád berou Sýrii, jakože to byla jako jejich část. Asi jako my bereme Slovensko, když to řeknu takhle. A taky by, když by bylo zapotřebí jít na pomoc Slovensku, tak by tady asi moc lidí nediskutovalo. Jo? Takže oni to berou tímhle způsobem a fakt je ten, že ten vliv sunitů a snaha sunitů o to nastolit tam nějaký nepokoj, tak naráží na to, že Iránci jsou obrovští patrioti. Obrovští, skutečně. Oni jsou spjatí se svou zemí právě díky tomu, že tam těch 8 tisíc let žijou, že tam je 8 tisíc let jejich historie. Mimochodem je to území, kde se vlastně biblická archeologie prolíná s tou současnou, protože je tam pohřben například prorok Daniel, nebo je tam pohřbená Ester s Mordechajem, starozákonní figury. Takže oni opravdu cítí k té zemi obrovskou zodpovědnost a v momentě, kdy dojde k ohrožení integrity této země, tak v podstatě zapomínají na vnitřní rozpory a jdou bojovat. A to je zase do určité míry unikum té oblasti, protože Arabové jako nomádské kmeny v drtivé většině prostě k té hroudě písku, kterou zrovna procházejí, nic zvláštního necítí. Takže veškeré snahy o rozbití integrity Iránu jako takové narážejí na dvě věci. Za prvé je to vlastenectví Iránu, co se týče vnějšího nepřítele. A co se týče vnitřního nepřítele, tak tam to naráží na tu náboženskou rozdělenost mezi sunity a šíity a jejich pospolitost, kterou k sobě pociťují. Protože nezapomínejme, že Irán má za sebou v nedávné historii 8 let války s Irákem a pořád ještě má tam velitele, kteří prošli touto válkou, jsou nesmírně zkušení a nejenom co se týče vojenských operací, ale i co se týče zpravodajství, co se týče vyhodnocování informací a co se týče veškerého válečného umění, protože to jsou zkušenosti, které už v Evropě nikdo nemá. Když pominu pár srbských a bosenských velitelů, které Haagský soud stačil všechny pozavírat. Dodává Jiří Kobza, poslanec za hnutí SPD, Svoboda přímá demokracie, který působil v celé řadě arabských zemí.
Po písničce budeme pokračovat dále v našem rozhovoru o Íránu. Zdraví vás Svítek ze Svobodného vysílače. Hezký večer, po hudební pauze jsme tu zpátky. Posloucháte stále Svobodný vysílač, máme po písničce, hlásíme se vám zpátky. Dnešním hostem je stále Jiří Kobza, poslanec za hnutí SPD, Svoboda a přímá demokracie, který jako chargé d'affaires a v dalších pracovních pozicích působil v mnoha arabských zemích. Povídáme si o Íránu a o určitých geopolitických souvislostech týkajících se právě z této Islámské republiky. V roce 2010 se Al-Kaidě podařil velký úder v iránském Balúčistánu, o kterém jsme tu hovořili, kde odštěpenecká sunnická skupina Džandalách, neboli vojáci Aláhovi, o kterých tu pan Kobza mluvil, nastražila bombu v mešitě. Ale tehdy se jim ještě nepodařilo přenést ten teror až do Teheránu. To se podařilo právě až v roce 2017. Když tu zmiňujeme ten Balúčistán, v Íránu vlastně není žádná sunnická menšina, jako v Sýrii nebo v Iráku, proto se Íránu ten teror dodnes vyhýbal, jak jsme si řekli. V podstatě jedinými sunity v Íránu jsou právě Kurdové. Ti se ale neidentifikují se sunnickou větví islámu, ale s kurdským nacionalismem. No a potom je tu asi 2 milionové etnikum Balúčů. A právě jejich dialektem, ti teroristé mimochodem, z toho útoku 7. června 2017 hovořili. Takže Islámský stát se v podstatě snaží radikalizovat domácí nespokojence, vyvolat v rámci jakoby vnějšího působení nějaké další nepokoje v Íránu, aby získal znovu zpět, aby nabral sílu, aby získal zpět na síle. Můžeme to tak vidět? Víte, tady je důležité vědět jednu věc, že i tyto bojůvky, o kterých jste mluvil, Džandalách, nebo případně kurdské skupiny, jako Pejak a podobně, tak jsou ortodoxně islámské. To znamená, že pro Peršany nebo pro Iránce nemají moc co nabídnout jako změna k stávajícímu systému. Jako vyměnit jeden islámský režim za druhý v podstatě není zas až tak lukrativní. Takže si všimněte, že za dlouhou dobu činnosti vlastně těchto skupin, které byly mimochodem také financovány ze zahraničí, tak v podstatě nedošlo k žádnému vývoji. Jako nenabírali moc, nenabírali lidi, nešli za nima místní následovníci. Jo. Takže to byly vyloženě jednoučilové skupiny, dá se to říct i tímto způsobem. A určitě nemají šanci na to svrhnout režim a nastolit nějaký jiný, protože nemají co nabídnout, nemají tuto ideologii. Nejsou to skupiny, které by hlásaly svobodu, demokracii a takové. A navíc ještě nezapomínejme na jednu věc, že skupiny, které hlásaly svobodu a demokracii v Iráku, tak ta situace je stejná, jako vidíme dnes v Evropě, co znamenají islámské skupiny v zemích na západ od našich hranic a proč se bojíme islámu, tak zrovna tak Iránci mají spoustu důvodů bát se všech, kteří budou hlásat demokracii a svobodu, protože vidí, jak to dopadlo v Iráku, kde hlásili demokracii a svobodu. Jo? Takže Iránci jsou od přírody lidi, kteří jsou inteligentní, mají informace z dějin, vědí prostě, kam to vede. Že nejde jenom o to, co jim kdo říká, ale říkají, dobře, tak podívejte se do Iráku, tam jste přivezli svobodu a demokracii, jak tam vypadá, jak tam dopadlo. Tak děkujem pěkně. Jo? Takže tady je zapotřebí chápat i jako tuto lekci, kterou Iránci bez pochyby pochopili a vzali si. V podstatě oni nejsou, řekněme, mentálně konfigurováni nebo nastavení právě na ten systém demokracie, protože po celá staletí tam měli úplně jiné represivní režimy, které tam fungovaly, nebo přinejmenším autoritářské režimy, které tam fungovaly. Ale tak nezlobte se na mě, kdybych já osobně si měl vybrat mezi demokracií v Iráku dnešních dnů a režimem v Iránu, tak bych zůstal v Iránu. Určitě. Nezlobte se na mě, že to říkám takhle natvrdo, ale tak to je, protože oni chtějí, jako všichni obyčejní lidé, chtějí prostě v klidu, v pohodě žít a aby byli necháni žít. A to, co mi rád, teď v tento moment prostě není možné. Abychom si ale nemysleli, že íránské nepokoje rozmíchávají pouze jakési vnější vlivy, vnější síly, nemůže to být třeba tak, jako u nás s financováním zahraniční rozvojové spolupráce, o které jsme tu mluvili na začátku, tak íránské zahraniční intervence
nejenom v Sýrii, ale i v Iráku, jak jsme o nich mluvili, jsou velmi nákladné, ale naproti tomu vláda v Iránu nevytváří nová pracovní místa, kdy nezaměstnanost v Iránu dosahuje necelých 29%. Žalostná je také hospodářská situace, korupce bují více než kdy předtím. Nemají lidé už prostě plné zuby z ropného prokletí jakéhosi. Kdy na jedné straně je Irán největším producentem ropy OPECu, ale lidem se prostě snižuje životní úroveň, životní standard a prostě lidé toho mají plné zuby. Nemohli bychom hledat objektivní příčiny i v tomhle? Tak lidé samozřejmě se snaží přežít, ale jak jsem říkal, tyto nepokoje nevyvolali lidi, kteří touží po svobodě a demokracii, ale místní radikální islamisté, kteří protestovali proti nárůstu ceny kuřat a vajec, protože bylo hodně slepic vybito právě z důvodu ptačí chřipky, takže došlo k nedostatku a samozřejmě i ty zahraniční mise, které jste zmínil, tak jsou nákladné, o tom bezesporu není žádná diskuze. Jenomže pro Irán, jestli to můžu chápat i trošku z pozice vojenské situace, tak pro Irán jsou nezbytné, protože jej chrání právě proti tomu, aby islámský stát se nesnažil proniknout na jeho území. Ano, to je logické. A jak v podstatě lidé v Iránu žijí, protože mnozí tvrdí, že třeba i před 20-30 lety ta životní úroveň, životní standard byl o mnoho vyšší, než je třeba nyní, než je teď. Nehledě k tomu, že třeba za Pahlavího ještě mnohem dávněji ta životní úroveň v podstatě byla srovnatelná s Evropou. V té době samozřejmě, tak Víte, jak čí, protože tam samozřejmě ty sociální nůžky jsou rozevřené velmi široce. Tam je mnoho bohatých lidí, je tam silná střední třída, to bychom se od nich mohli učit, a spousta řemeslníků, kteří úspěšně podnikají, ale samozřejmě, když je tam někdo chudý, tak je kolikrát tak chudý, že má opravdu jenom jedno oblečení, které má na sobě a viděl jsem tam spoustu bídy, viděl jsem tam malé chlapce, 10leté, 12leté, kteří v zimě trávili čas u ohně na ulici tím, že hlídali stavební mechanismus a neměli kam jít, hlídali nějaké bagry a buldozery, aby někdo neukrad nebo neodnes nějaký součástvo tam tať. Takže to samozřejmě je ta odvrácená strana mince. Ale prostě ta situace je tam taková a zase to už jde i s tou islamizací a schápá života a vůbec podnikání a sociálních záležitostí právě ve smyslu toho islámského režimu, který tam je. To je něco, co se těžko vysvětluje lidem, kteří vidí svět jako občané, jako demokraté a nejsou schopni pochopit to, co vlastně stojí ta teokracie za tím islámem. Pokud bychom to měli opravdu minimalizovat nebo redukovat na ty každodenní běžné potřeby lidí nebo každodenní život lidí, tak zdravotnictví, sociální politika, nevím, komodity, každodenní potřeby, co lidé tak kupují v obchodech, tak je tam život nahoru v podstatě většiny obyvatel nebo stagnuje, jde dolů? Já můžu posoudit pouze toho, co jsem tam zažil v roce 2008, když jsem odjížděl z Iránu, protože jsem se tam poměrně ošklivě rozbil na lyžích, tak jsem se seznámil i s iránským zdravotnictvím, ale s tím soukromým samozřejmě, které je na velmi slušné úrovni. Fakt je ten, že řada lékařů tam zejména v oblasti traumatologie, tak je velice zkušených po těch 8 letech války, tak mají zkušenosti určitě, které těžko by nazbírali někde jinde. Co je zajímavé, je, že tam vlastně to zdravotnictví běží po dvou linkách, soukromé a státní. To státní, to je takové to pojišťovací zařízení, pojišťovací zdravotnictví, které poskytuje základní službu, poskytuje takové to základní ošetření, základní léky, aby těm lidem pomohli, ale už nemá takovéto nadstavbové zařízení, to znamená, je to, jak bych řekl, jak se tady snažil prosadit ministr Julínek, takovéto dvoukategorní zdravotnictví pro ty chudý a to pro ty bohatý. Jo? Takže tam to takhle funguje, kdo si chce připlatit, kdo chce prostě experta, který může vyléčit jeho neduch dokonale, tak jde do té soukromé kliniky, kdo je chudý, tak jde do té
nějaký státní, tam ho ošetří, obvážou a propustí domů. Jo. A takže to je to, co se týče toho, toho zdravotnictví jako takového. Irán vyrábí spoustu vlastních léků, vyrábí samozřejmě kopie zahraničních léků, protože pokud se to nezměnilo od doby mého pobytu, tak tam platila ochrana, ochrana autorských dat a patentů pouze na iránské produkty, včetně softwarů, včetně, včetně léků a podobně. Hodně toho dováželi, ale v podstatě ta snaha byla, aby Irán dokázal být soběstačný. Zásobování, léky, léčivy, co se týče vzdělanosti iránských lékařů, tak místní lékařská fakulta fungovala na velmi slušné úrovni v té době. Takže, takže co se týče toho o místní lidi, se ten stát nějakým způsobem staral. I když, jak říká klasik, když chcete vědět, jak se stát stará o své občany, podívejte se do úst starým lidem. A když zjistíte, že si můžou dovolit kompletní nový zuby, tak se o ně stará dobře. A když zjistíte, že tam žádné zuby nemají, tak to znamená, že se o ně stará špatně. Takže myslím si, že toto je pravidlo, které můžeme uplatnit i u nás. Pak je ten, že ti staří lidé, protože inflace je poměrně vysoká a valorizace, valorizace důchodů zase tak úplně nefunguje, takže staří lidé, kteří jsou sami, jsou na tom dost špatně místama. Hmm. Tak to jsme si popsali určitou situaci, která panuje v Islámské republice, v Iránu. A pokud budeme pokračovat ještě v těch věcích ohledně nepokojů a i vnitrostátních záležitostí v Iránu, o kterých se tu bavíme, totiž hněv Iránců směřuje i proti samotnému duchovnímu vůdci země, ajatoláhu Ajímu Chamenejmu. Chamenej se totiž postavil do čela státu po zesnulém ajatoláhu Chomejmímu v roce 1989. Chamenej vydal fatvu a zákaz výroby jaderných bomb, na čež si s ním prezident Obama tajně vyměnil dopisy a přislíbil, že iránský režim nesvrhne. Obamův kontakt s ajatoláhy se stal tak intenzivním, že dokonce Wall Street Journal tehdy v roce 2013 ve svém úvodníku tehdy napsal, že demokraté vlastní ajatoláhy. Proč bylo kolem Chameneiho takové tabu po téměř třech dekádách, než ho současné nepokoje prolomily, to tabu kolem Chameneiho? Tak podle principu velajate fagih je nejvyšší vůdce jediný a neomylný, který vlastně je ten nejvyšší soudce, který rozhoduje mezi tím, co je správné a co je špatné. A pokud vydal fatvu o zákazu výroby jaderných zbraní, tak ta šla současně s tím, že prohlašovali v té době, nebo od začátku tisíciletí, že Irán má právo na využití své vlastní jaderné energetiky. Vycházelo to z toho, že podle určitých prognóz věděli, že zásoby plynu a ropy jsou omezené a věděli současně, že mají zdroje uranu, svoje vlastní. Tudíž při obohacení a vytvoření palivo mají šanci mít své vlastní jaderné elektrárny. A začali stavět elektrárnu Busheru, že jo, konec konců pamatujeme si od nás neznámý Lex Busher, který na nátlak Američanů vlastně zakázal vývoz vzduchotechniky z ZVVZ Milevsko právě do Busheru, kterou potom dodal Siemens, mimochodem. Tam pokud se informace, které se ke mně dostaly, byly správné, tak to dopadlo asi tak, že Siemens kontrahoval tuto zakázku, dráž, než jí mělo samozřejmě ZVVZ. A na nátlak, když za ním přišel zmocněnec americké vlády a říkal, tak když to dodáte, my vám zakážeme podnikání ve Spojených státech, tak odpověď, kterou dostali Američané, jak říkám, pokud jsou tyto informace správné, já je mám také zprostřované jenom, tak byla taková, že říkali, dobře, tak my to tam teda zavřeme u vás a těch 300 tisíc lidí, které zaměstnáváme, pustíme a vy máte před volbama, tak si to rozmyslete. No a tím bylo vyřešeno. A takže šlo o to, že Iránci prezentovali svůj atomový program jako svoje národní právo, protože proč by neměli mít svůj vlastní jaderný program. A musíme chápat věci v souvislostech, protože podle toho, co říkal bývalý technik z Dimony Vanunu, tak Izrael má svůj vlastní jaderný program a není signatářem dohody o atomové energii, není členem agentury. Na druhé straně Pakistán má svoje jaderné zbraně, Indie má svoje jaderné zbraně. Takže když je mají všude okolo, proč by nemohl mít Irán? Jo? A chápou
chápou to vlastně tak, že svět se snaží omezit je v jejich právech. Takhle to bylo prezentováno všude v médiích v té době. No a současně s tím přišla aféra amerického radaru v Brdech pod ohrožením iránskými raketami, Mušak 3, především s doletem kolem 3000 km. Já jsem byl na jednom semináři k tomuto tématu, který organizovala tehdejší Topolánkova administrativa, respektive nějaký pracovník z toho Klvaňova úřadu na propagaci amerického radaru, který Topolánek tenkrát zřídil, na což se to jako rychle zapomnělo, zejména v našich pravdomluvných médiích. Ano, prezidentský volbách. Ano. A začal tam kreslit různé kružnice dostřelů těch raket, že vlastně můžou dostřelit až do Brna. Jo. A já jsem se teda zeptal potom v diskuzi, odkaď ty vzdálenosti jako měřej. Tomu říkal, no samozřejmě od hranic. A jsem říkal, a to si vážně myslíte, že Iránci svoje nejcennější zbraně budou přivážet, stavět, montovat, plnit, odpalovat z hranic s Tureckem, tak aby byly na dostřel dělostřelecké palby a případně v dosahu komand. Tak na mě koukal jako celá vyvaleně, protože zřejmě to byl nějaký mládenec, který o armádě ani neslyšel. To nenapadlo. A já jsem mu říkal, uvědomil jste si, že Irán má napříč sám o sobě 3000 kilometrů. Takže pokud tyto zbraně použije z bezpečných míst, z bezpečných odpališť, někde v centrálním Iránu, tak jenom na hranici to je 1000 kilometrů. Například z Teheránu na turecké hranici je to přes 1000 kilometrů. Takže tím pádem on ty rakety, pokud je má, tak je má akorát tak dobrý na to, aby zasáhl případný shromaždiště nějakých cizích armád, který by na něj chtěli zaútočit. Ale to se zase nehodilo do té propagandě, takže tento faktor samozřejmě nikdo nezveřejňoval. A Irán jako takový samozřejmě věděl jednu věc, že v momentě, kdy ten atomový program nějakým způsobem má, tak čím je rozvinutější, tím je bezpečnější. Protože v té době se jednalo naprosto otevřeně i mass médiích o tom, že Američani zaútočí na iránský jaderný program nízkoletícími raketami, o tom, jak vlastně tím to dokážou všechno zničit, že udělají to též, co udělali Izraelci v Iráku a prostě rozbijou to, což samozřejmě působilo velmi humorně, protože Irán, jak víte, je velice hornatá země, tam jsou hory, které přesahují 4000 metrů hluboké údolí a Iránci poučení z toho, co se stalo v Iráku, tak svůj atomový program v podstatě diverzifikovali a ukryli ho do těch hor. A potom jsem se dozvěděl samozřejmě od dalších svých známých, že nakoupili satelitní rušičky, nebo rušičky satelitního signálu. A když se to spojíte s tím, že tyto rakety jsou naváděny systémem GPS, tak v momentě, kdy tento signál je rušený, tak ta raketa zabloudí. Takže to bylo celkem jako zajímavý faktor, ale fakt je ten, že nikdy jsem nikde nezachytil o tom, že by Iránci měli nějakou zprávu o tom, že by měli zájem mít atomové zbraně, protože proč by je měli vyrábět, když se dají na druhou stranu celkem levně koupit na černém trhu, když pomineme bývalý Sovětský svaz nebo prostě dalších výrobců, kteří je mají, kteří by jim je určitě rádi prodali, že by měli 1, 2, 3, 5, 15 jaderných hlavic, ale věřím, že jsou tady ty dvě hlediska, to znamená jednak mírové využití jaderné energie, na které by měli mít právo, a Irán navíc ještě je signatářem agentury pro atomovou energii. Měli tam pravidelné kontroly, měli tam pravidelné inspekce, jenomže pak se zjistilo, že ty inspektoři vlastně nejsou inspektoři atomové energie, ale jsou to nějaký vojenští experti, kteří prostě tam zkoušej získávat další informace. Takže to mělo samozřejmě další zase efekty politické v té dohře, protože tam já si myslím, že tam šlo prostě zase o to, kdo bude v Americe prezidentem. Na mé otázky dnes odpovídá Jiří Kobza, poslanec za hnutí SPD, Svoboda a přímá demokracie, který působil v celé řadě arabských zemích nejen jako chargé d'affaires, ale i v rámci dalších pracovních pozic. Po písničce budeme pokračovat dále v našem rozhovoru o Iránu, vstoupíme do posledního bloku našeho vysílání. Hezký večer. Dnešním vysíláním nás provází stále Jiří Kobza, poslanec za hnutí SPD, Svoboda a přímá demokracie, který působil v celé řadě arabských zemích. Povídáme si o Iránu a navážeme dále. Totiž, když se ještě pozastavíme v roce 2000,
2013, kdy víme, že nakonec zvítězil Hasan Rouhani po předchozím Mahmudu Ahmadinejadovi. Objevují se spekulace o tom, že současný iránský prezident Hasan Rouhani byl podporován masivní americkou lobby, různými nevládními organizacemi, propagandou západních médií a kolaborací reformistů v Iránu, v samotném Iránu, aby zničili iránský jaderní program výměnou za ochranu iránských duchovních ajatoláhů, aby mohli dále vládnout Iránu. Navíc klíčoví členové Rouhaniho vlády byli vybraní ze stejné skupiny iránských diplomatů z iránské mise při OSN. Za všechny jmenujeme třeba iránského diplomata Zarifa Kobiho, ministra zahraničí Iránu. Zarif Kobi se 10 let předtím, to znamená v roce 2003, setkal se senátorem Johnem Kerrym na večírku pořádaného Georgem Serešem a právě tento Zarif Kobi vedl iránský vyjednávací tým, do kterého patřil třeba i Hussein Fereydoum, což byl mladší bratr prezidenta Rouhaniho, který dříve působil na iránské misi při OSN v rámci toho projektu New York, New Yorkské organizace Irán. Jo. Prostě to nejsou žádné konspirace, ale ty vazby na americkou lobby jsou tu více než jasné. Takže do jaké míry Spojené státy americké ovlivňovaly Irán přes Hasana Rouhaniho a v podstatě udrželi ten systém ajatoláhů při moci? No, tak současný prezident Rouhani byl hlavním vyjednávačem Iránu o atomovém programu. To znamená, že to byl člověk, který byl velice, velice vlivný v iránské diplomacii. A co se týče přímého vlivu Ameriky, nebo abych spíš řekl, určité symbiózy, protože i s nepřítelem můžete mít vzájemně výhodný vztah, jenom protože jste nepřátelé. Politika je taková. A myslím si, že nějaký konkrétní vliv, že by to Amerika financovala v Iránu, jako to financovala v roce 53, když pomáhala svrhnout prvního republikového premiéra Mosadeka, tak si myslím, že v dnešní době už to asi nebylo tak úplně jednoduché, protože přeci jenom ty kontrolní mechanismy, které tam mají nastaveny, jsou docela důkladné a Iránci umí zpracovávat informace, takže bych tuto teorii tak nějak nepodpořil. Viděl bych to dost černě. Nevylučoval bych snahy. Fakt je ten, že oproti radikálnímu a dogmatickému Ahmadinejadovi současný prezident působí daleko umírněněji, daleko otevřeněji. Je to takový, jak to řekl, nechci říct Gorbačev, protože ten byl až submisivní, ale tak nevím, čemu bych to přirovnal. Jako když po Stalinovi přišel Chruščov. Jako když po Stalinovi přišel Chruščov, jo? Je prostě po těch radikálech přišel někdo, kdo to uvolnil a začíná prostě vycházet naprosto pragmaticky ze zájmů své země a snaží se to nějakým způsobem vést tak, aby ta země se dostávala dál. I když se mu to nemusí dařit, že? Protože samozřejmě ty krize, které jsou a ten tlak z okolí, který je, tak samozřejmě se na nich podepisuje velice. A mě zajímavá věc třeba jedna, která nemám informace, ale která by mě zajímala. Irán sice je největší producent ropy, ale měl problém se zpracováním. Takže co se týče třeba zásobování benzínem, tak vyvážel do Saudské Arábie surovou ropu právě na zpracování na benzín a vozil zpátky benzín. Takže aha, když teď vztahy ochladly, tak jak jsou třeba se zásobováním benzínem do vnitřní trh. Zase na druhou stranu Iránci měli obrovský program přechodu aut na stlačený zemní plyn, kterého mají spoustu a mají kapacity na to stlačování. Takže možná, že tento způsob jim tam zafungoval. Nevím, ale teď, jak říkám, k tomu už nemám konkrétní. No vidíte, to je docela zajímavé. No, koncem pořadu se vrátíme zpět do České republiky, ale zůstaneme tak trochu u Iránu. Vysvětlím to. BIS, Bezpečnostní informační služba, zaznamenala na území České republiky logistickou činnost libanonského šítského hnutí Hizballah. Konkrétně šlo o osoby podezřelé ze spolupráce s iránskými tajnými službami. S největší pravděpodobností se jednalo o jakousi týlovou spolupráci, to znamená praní špinavých peněz a tím pádem i financování terorismu, protože si musíme uvědomit, že Hizballah je sice libanonská teroristická organizace, ale ve skutečnosti je řízená z Iránu. Vrchní velení má v Iránu, odkud je také financovaná. Co to pro nás
jako pro Českou republiku znamená, jaký dopad mají nebo mohou mít íránské nepokoje na nás, jako na Českou republiku v rámci aktivizace těch operativců nebo zpravodajců Hizbaláhu napojených na íránské velení? Tak to už je záležitost spíš, nebo otázka spíš na lidi, kteří pracují s bezpečností a kteří pracují s kontrašpionáží, což já nejsem, musím říct, natvrdo a otevřeně. Ale nemyslím si, že by to mělo mít nějaký vliv na to, co se bude dít tady u nás. Takže pokud nemám k tomu informace, které to můžou potvrdit nebo vyvrátit, to je zajímavá informace od vás, ale jak říkám, nemyslím si, že by jejich nějaké akce tady měly vliv na to, že by třeba u nás začali členové Hizbolláhu provádět teroristickou činnost, to si rozhodně nemyslím, protože na našem území pořád ještě díky, řekl, odporu vůči muslimům a vůči islamizaci přece jenom jsou pořád ještě slabí. A teroristická činnost musí mít, stejně jako každá vojenská aktivita, určité podmínky, musí mít zázemí, musí mít logistiku, musí mít zásobování, musí mít ideologii, musí mít personální zabezpečení, informace musí mít, že jo, a takový. A to mají tam, kde už jsou uzavřené muslimské enklávy, ve kterých se můžou usídlit, radikalizovat, kde se můžou zásobit a tam se můžou po útoku stáhnout zase zpátky, což naštěstí teda u nás zatím ještě není. Já jsem ani tak nemyslel teroristické útoky jako spíš vytváření určité týlové podpory v rámci financování praní špinavých peněz, v podstatě těch finančních transferů, záložen, což oni mají v podobě těch kebabáren, což je zcela běžné v arabských zemích. Tak spíš tímto pohledem jsem se zaměřil, jestli třeba tady nemůže být to zvýšení jejich aktivity. Tady není zase tak úplně nutné ty peníze prát, protože existuje systém transferů peněz, který se jmenuje Havala. A vychází to z toho, že představte si dva bratry, jeden sedí v Damašku a jeden ve Frankfurtu a zabývají se transfery peněz. Takže přijde za ním babička a říká, já potřebuji svýmu synkovi do Berlína poslat nějaké peníze. Dobře, babi, tak mi jedej, kolik je tady $1000, tak jo, bude to stát $100. A řekne, dobře, tak jo, zvedne telefon, zavolá svému bratrovi do Frankfurtu a řekne, hele, přijede za tebou člověk z Berlína, řekne ti tohle heslo a ty mu dáš $950. Jo, vyřízeno. Přijde člověk, řekne heslo, dostane $250. Ty peníze nejsou nikde evidované, neprošlo to žádným bankovním transferem, je to na základě jednoho telefonu. A stejným způsobem potom funguje posílání peněz z toho Německa ven. Zase zavolá mu svým bráchovi do Damašku, řekne, hele, přijde za tebou tato ta babička, řekne ti to heslo a její syn jí posílá tady $2000, aby se přilepšila. Jo? Takže ty peníze de facto neopustí Blízký východ, neopustí Evropu, ale oni pracují tak, že v podstatě přijímají peníze a vyplácejí peníze na základě pokynů toho bratra z druhého konce. Jo? Rozumím. Takže tím pádem není žádná kontrola, nad tím nedá se to sledovat. Jo? A potom operace jako praní špinavých peněz a podobně jsou poměrně rizikové. Tady samozřejmě je druhá věc, a to jsou peníze, které jdou na džihad, kdy vlastně přicházejí sem peníze v hotovosti, které je nutné nějakým způsobem legalizovat. A k tomu se ty kebabárny a podobné podniky samozřejmě hodí. No, ale to jsou zase peníze, které potřebujete na to, abyste, já nevím, postavil někde mešitu, tak musíte prokázat, kde jste ty peníze vzal. Já totiž si vzpomínám, že v roce 2015 byl podán návrh na rozšíření pravomocí BIS. Hovořilo se o přístupu k daňovým dokumentům, finančním úřadům i údajích k bankovním účtům, aby BIS mohla stopovat zdroje a pohyb velkých peněžních částek a finanční úřady jim zase napoví směrem k čitelnosti různých firem i konkrétních osob muslimů. Takže ty snahy tajných služeb tu evidentně jsou. Tajné služby chtějí monitorovat stopy pohybu peněz. Ovšem vždy tedy budou o krok pozadu, jak jste nám odkryl v podstatě, protože oni si to mohou předávat tímto způsobem, což také standardně běží. Ale co jsem se chtěl zeptat, tajné služby v roce 2015
2016 odhalili, že minimálně v jednom případě odešly z České republiky finance na účet Islámského státu. Plyne to ze zprávy o situaci oblasti vnitřní bezpečnosti a veřejného pořádku v České republice. Za rok 2016 mluvčí BIS Vladislav Šticha potvrdil, že agenti zaznamenali minimálně jeden případ odchozí platby z Česka směrem k Islámskému státu. Takže možná přesně ty rizikové akce, které podstupují v rámci finančních transferů prostřednictvím bank, čili je to vystupovatelné, ty převody peněz, tak oni podstupují i tak. No, je to zvláštní. Člověka potom napadá, když mají k dispozici podobný systém, jako je Havala. Proč to dělají? Jestli to byla třeba jenom zkouška, jestli to bude zachyceno, nebude to zachyceno, nebo to mělo odvést pozornost, nebo to mělo jiný úkol. Nevím, to teďko těžko říct. Ale fakt je ten, že to nejsou jenom kebabárny, že to jsou i různé další organizace a my chceme dosáhnout jedné věci politicky, aby všechny organizace, které jsou financovány ze zahraničí, aby toto museli naprosto jasně a veřejně deklarovat. To znamená, počínaje různými vzdělávacími organizacemi, různými fondy, různými nadacemi, neziskovkami a tak dále, aby každý, kdo dostává peníze z zahraničí, aby to deklaroval, to je v první řadě. A v druhé řadě, z druhého konce, aby všechny organizace, které hospodaří s našimi státními penězi, ať jsou to různé integrační agentury nebo neziskovky a podobně, které navazují vlastně na ty organizace z druhé strany, aby pokud hospodaří se státními penězi, nebo se společnými penězi, když to řeknu tak dobře, tam jsou i obecní nebo krajské a podobně, aby podléhali kontrole nejvyššího kontrolního úřadu, už prozatím příliš nepodléhají. Takže o to se snažíme politicky, protože si myslíme, že přes ty peníze je to takový ten první krok, jak dosáhnout kontroly toho, co se tady opravdu děje. To je ten ekonomický džihad z těch čtyřech džihádů v podstatě, že? Ano, samozřejmě. No tak on ten ekonomický džihad je i tím, že financujete tu pátou kolonu, že jo, a přesvědčujete je, aby hájili vaše zájmy. Že? Konec konců krásný příklad tohoto džihádu, i když to tam není tak jmenováno, tak je v knize Valtariho Pád Cařihradu, kde vlastně turecká armáda začala financovat právě pátou kolonu uvnitř, aby rozvrátila vůli Byzantinců se bránit. Tomu ekonomickému džihádu poslední otázka. Vedle halal certifikátů, což je další zdroj financování peněz, třeba muslimské obce v Praze a tak dále a dalších islámských obcí, tak se jedná i o další zdroj financování islámských nadací tady v České republice, ale i všude po Evropě. Ale zůstaneme u České republiky. Tak dochází totiž k nesrovnalostem v účetnictví, kdy islámské nadace a mešity deklarují menší platy v rámci odvodů pro své zaměstnance, než kolik ve skutečnosti dostávají. A ten rozdíl mezi vykázanou a celou výplatou jde do takzvaných černých fondů těchto islámských nadací. Na odvodech se podvádí nejenom u zaměstnanců těch mešit, ale dokonce i u soukromých firem, které muslimové vlastní. Tedy jak zaměstnanci mešit u nás, tak i muslimské firmy u nás se odvádějí formu takzvaného desátku islámským nadacím do těchto černých fondů, které v účetnictví samozřejmě zahrnuty nejsou logicky. V podstatě může se dělat něco i s tímhle? Tak což pak nepravil prorok Mohamed, že kdo nepřispívá na džihad, zemře smrtí pokrytce. Takže to je záležitost samozřejmě finančního úřadu, aby kleknul na tyto firmy a začal je kontrolovat. Ale chtěl bych říct ještě jednu věc tady k tomu. Tady je zapotřebí říct ještě to, že je zajímavá jedna věc, že donesla se ke mně informace, že místní muslimové, muslimské organizace vyzvali své členy, aby nehlasovali pro Zemana v prezidentských volbách. Což je docela zajímavé, protože když si uvědomíme, že ve Francii 6 neděl před volbami vrchní francouzský imám vyzval francouzské muslimy, kterých je nějakých 6-7 milionů, aby hlasovali pro Macrona. Jasně. Aby hlasovali pro Macrona. Tak v podstatě už i u nás se snaží začít používat nástroje politického islámu k tomu, aby získávali nějaký politický vliv a politickou moc. Takže zase je otázka, když se to spojí s tím, že pan Drahoš
říkal, jaký cítí respekt islámu a že je nutné prostě být solidární a přijímat uprchlíky a podobně, tak pakliže tuto podporu dostane, otázka je, co jim za to slíbí. Nic není zadarmo. Ano, přesně tak. To jsme se v podstatě okruhem vrátili na samotný začátek našeho rozhovoru v rámci prezidentských voleb. My doufáme, že volby dopadnou ve prospěch prezidenta Zemana. Už i tohle v podstatě tohle nabádání muslimů, aby nevolili prezidenta Zemana, nás musí podnítit k tomu, abychom ho najust volili, protože to už něco vypovídá o tom významu prezidenta Zemana pro Českou republiku pro následujících 5 let. Pane poslanče Kobzo, já vám moc děkuju za to, že jste se účastnil našeho rozhovoru, za velmi zajímavé povídání. Já myslím, že jste mnoha lidem otevřel oči, rozšířil souvislosti ohledně Íránu, ohledně dalších věcí geopolitiky kolem Íránu, které ho obestírají. A třeba o vlivech muslimské komunity na politickou moc si můžeme popovídat v některém z našich příštích pořadů. Já vám moc děkuju a těším se příště. Já děkuji za pozvání a přeji hezký večer všem i vám i posluchačům a doufám, že moje povídání možná trošku suchopárné za stolik nenudilo. Dnešním hostem byl Jiří Kobza, poslanec za hnutí SPD, Svoboda a přímá demokracie, který působil v celé řadě arabských zemích nejen jako chargé d'affaires, ale i na dalších pracovních pozicích. To by bylo pro dnešek vše, tento i ostatní pořady si můžete stáhnout nejenom v našem archivu na stránkách svobodný-vysílač.cz, ale i si nás můžete najít na kanále YouTube, kde si naše pořady můžete rovněž poslechnout. S přáním příjemného a ničím narušeného poslechu příštích pořadů se s vámi od mikrofonu loučí Vítek, který se s vámi těší příště naslyšenou. Hezký zbytek večera.